Skokové soutěže si na Jota finále. Vítězem této soutěže se stal Jiří, který reprezentoval Český jezdecký klub, který to ležal na koni kancelára Lante. Lante. Mila Skokovou kol, do finálové části této soutěže. A tento Jotec uvítěl i nás. V čtvrté místě se svým druhým pojem odpožuje Jasonde Ganát. Takže Filip první a čtvrté místo ve finále této soutěži. Na druhém místě se umístil Petr Dohnal, opět čisté kolko s obou dvou. Druhé místo Petr Dohnal, Jirandé Valovicí, Jirandé Valovicí, Jirandé Valovicí. Na třetí místě se umístila Denisa Vigritová, SKU. Čtyři trestné body za trestné, který byla kvůli 2 a 4. finále. 4 plus 0, 3 trestné body. Páté místo obsadila Hana Šéder, na koni Vel Kristal, 4 trestné body. Základní zásky finálové soutěže. Finálista příště, ale byla pouze za trestné body. Takže celkem 6 trestných bodů. Hana Šéder, Vel Kristal. Takže ještě jednou gratulace vítězi Filipu Dolitalovi, který je kancelář Vahle Landacker, reprezentující jezdecký klub a se umístění samozřejmě využili dlouho, takže symbolické čestné kolo a chtěl bych vám se poděkovat za dobrý sport, dobrou pohodu a popřát ještě jednou Filipovi jako vítězi a samozřejmě všem ostatním hodně pohody do začátku sezóny.